Oh, I just wanna take you anywhere that you like. We could go out anything and tonight. Baby, I'll take you there, baby, I'll take you there, yeah. Oh, tell me, tell me, tell me how to turn your love on. You can get anything that you want. Baby, just shout it out, baby, just shout it out, yeah. And if you want me too, let's make a move, yeah. So tell me, girl, if every time we touch, you get this kind of Sedmý Michal. Jo. Šestý Třešňa. Jo. Pátý Nováček Peťa. Jo. Čtvrtý Senior Ivan. Jo. Jsem lepší jak Třešňa. Senior. Sedmý. Třetí Honia. Jo. Druhý Bohuš. Jo. A první malý Zaškvar. Vykládá, že má mononukleózu a lítá jak chlap. V kategorii na 35. Navrhu udělat ještě kategorii do 25 a Martina Škrtl. Škrtl, jistě, to tež vyšlo. V kategorii muži nad 35 let. Jo, nechce se to se zouba. Na druhém místě já. A vyhrál Jarolim. Ale Jarolim vyhrál jenom proto, že střílal, teda šel jenom 3 kolečka, já 9. A v kategorii ženy všechny od 2 do 200. Na prvním místě Ilča, na druhém Romča a na třetím Zuzka.